Takže čau, mé jméno je Kocourek a já vás vítám u nového videa z Minecraftu. Hele lidi, prostě v dnešním videu to bude strašně zajímavý, protože za Ančou má připřijet nějaká nová kamarádka, hele. No a Anča mě s ní chtěla seznámit, no a akorát, že Anča teďkom není doma, hele, takže budu muset za ní jít později. Ale já mám v plánu to ještě si zajít prostě do Lidlu pro nějaké to superové vybavení, hele, a nějaké jídlo, protože když se půjdeme podívat ke mi tady do ledničky, tak uvidíme to, že prostě v lednice mám to totálně prázdno, ale prostě je tu totální Sahara. No a jediné, co tady mám, je narzený dort, který prostě už to je nevím jak dlouho. Takže ho radši teďkom vezmu, dám ho do té ledničky, protože už je možná i zkažený. No, radši ho tam nechám. No a ještě si tady vezmu nějaké ty diamanty a půjdeme tady něco koupit do toho Lidlu, nějaké ty ryby a další věci, ale takže teďkom zaběhneme do toho Lidlu. Tak hele, tu už nabíjáme do toho Lidlu, hele, a jako jsme tu. No a co tady máme? Hele, počkej, tady je nějaká kočko, holka, ale vypadá to tak? Jako, jo, hele, vypadá celkem cute. Počkej, tady si vezmu to jídlo, hele, z toho, nějaké mrkvičky, počkejte, hele, dívejte se na ní, ježiš, počkej, já se teď se ani nemůžu se ani na ní dívat takhle nápadně, asi, počkej, vezmu nějaké lucky bloky, jakože něco dělám, hele, počkejte, tak se podívám sebe, hele, ale jako, ona vypadá celkem zajímavě, ale, jo, ej, co když to je ta kamarádka od Anči, jako, docela bych si i troufl říct, že to je fakt ona. No hele, jako, ježiš, jo, hele, ona to je fakt určitě nějaká kočkoholka. Hele, počkej, tak jako, možná bychom ji potom mohli nějak jít sledovat, hele, počkej. Takže tu panu prodavačovi zaplatím ještě tady tyhle ty svoje věci, tak tu ti zaplatím, moje prodavači. Hele, a my se teďkom půjdeme schovat asi té holce, protože ona se mi fakt celkem dost líbí. A ještě tu otevřeme nějaké ty lucky bloky, třeba nám z toho padne něco dobrého. Prosím, tady jsou ty NTčka. Jo, zlato, hele, aspoň můžu poslat pak do kina nebo něco. Výborně, hele. Takže jednoduchý, to máme toto, skakací hrad, to mi je celkem jedno. No a my se teďkom půjdeme třeba tady schovat, hele, takhle za tenhle ten plot. A jako ona už ale tady vyšla, hele, počkej, ona se na mě dívá. Ty mě sleduješ? Ne, já tě určitě nesleduji, tedy, chceš zlato? Diamanty? Ne? Já nejsem na úplatky. Ty nejsi na úplatky, ale, a můžu se jen tak zeptat, kdo seš, prosím? Mě to celkem zajímá. No já jsem tady přijela za mojí kamarádkou Ančou, takže mě jmenuje Ahry, kdyby jsi něco, tak jako kdyby... Ahry, jo? To je hodně hezké jméno. Ale tak jo, Ahry, jako nechceš třeba někdy někam jako takhle zajít, třeba k večeru, já bych tě někam pozval do nějaké restaurace třeba, nebo něco v tom smyslu? To jo, já nevím, já seš tak, no to jo, jako mohla bych hypoteticky. Anči to určitě vadit nebude, ta si zajde s Dalem. No, jako to nevím, jestli víš, ale oni mají celkem nějaké jak kdyby takové problémy mezi sebou teďkom, jelikož jo, tady, jestli to znáš... Nevíkala, ty jo. No, tak jako tady, jestli znáš tady Daimyho právě, byli v tomhletom baráčku, tak právě on chodí jak kdyby, nebo má takovou holku, Daiminku, a ta prostě právě jak kdyby podvádí Anču s Dalem, ale jako asi očivně Anča o tom neví. Jo, to vůbec neříkala, no, já jí to radši říkat nebudu, nebo i když já jsem její nejlepší kamarádka, to bych asi měla, že? A jako to nevím, jako možná by si to jich chtít změla radši, ale jako takhle. A počkej, jak to, že o tobě slyším teď poprvé takhle, Anča mi ani jako kdyby neříkala, že má takovou kočičí kamarádku nebo něco v tom smyslu. No tak jako kdyby, nevím proč ti neříkala, jako asi to chápu, když je tady takový kocour, že jo. A. Nevím, úplně jsem si, že zrovna tobě jako mi nic neříkala. A tak ale určitě říkal něco třeba aspoň o Klokanovi nebo Dalovi nebo takhle někom, nebo ani o nich nic neříkala. Těžko říct, jo, ale vím kdo je Dalo, že jo, ale jako nevím, Klokanek nevím kdo je, to je nějaké zvířátko, ne, co skáče takhle. No jo, no to má takovou fajnou kapsičku, ale tak víš co, tak pojďme jako kdyby k té Anči asi teďkom a jako něco tam asi podnikneme. Večer někde zajdem nebo jako jak? Jo, tak večer určitě tě někam třeba můžeme pozvat. Hele, víš co, já tě pozvu do Mekáče, jelikož Mekáč je taková fajnová, hele, restaurace. A takže já si myslím, že určitě bys to aj ocenila, ne? Jako takhle. Jo, já mám ráda Mekáč, oni tam teďka dělají takové speciální rybí burgery a jelikož já jsem taková kočička, že jo, mám strašně ráda rybičky, takže to úplně oceňuju. A tak to je super, hele. Tak víš co, tak jdi za to Ančou, pozdraví, když tak ode mě a já tu za tebou přijdu až k večeru, jo?
Dobře, dobře, tak jo. Jo, ahoj. Tak se teda uvidíme, ahoj. Jo, ahoj. Ale lidi, počkej, proč mám to brnění? Já jsem asi trochu spanika, chtěl jsem že jsem si brnění, ale to nebudu rozebírat teďko. Ale jak vidíte, navazal jsem s ní kontakt, ale sice to bylo celkem trapný, ale jo, nebudu to vůbec nějak rozebírat. Teďko se tady musíme nějak přichystat, ale na tu večerní, kdyby prostě, nevím jak to mám nazvat, prostě takový date, hele, kdybych to nazval, prostě takové rande v uvozovkách. No, takže se na to budu muset trochu připravit, no a uvidíme, co mi ještě na to řekne potom Anča, ale že se nějak s ní že se bavím s její kamarádkou prostě, jo, hele, to jako bude celkem zajímavý. No, takže se uvidíme až večer. Tak jo, hele, už se nám tady začalo stmívat a to je právě správný čas na to, hele, abych šel tamhle za Ahry a pozvali tady do toho McDonaldu, jako snad jí, jako vlastně ona říkala, že jí chutná nějak kdyby mekáč, ale že tam bude mít nějaký burger s rybičkou, hele, což jako bude očividně chutnat i mi, protože tež mám rád rybičky, takže já tady teďkom takhle zaklepu, hele, ťuky ťuk, halo, jste doma, Ančo, Ahry? Haló? No, ty on už klepe, to asi on, tak počkej, tak, musím otevřít. Jeď, čau kocourku, ty jo. No, nazdar, hele, tak jako jsi připravená jít do toho McDonaldu? No, jako já jsem připravená, sice Enice to jako moc nelíbilo, že prý si nějaký, já nevím, že prý si ještě tady neměl holku, tak nevím, no, ale tak jo, já jsem připravená vždycky. Ale to jako upřímně to tady neměl pomalu nikdo, kromě takhle Dala, respektive já Daimyho, který jako prakticky s tou Daiminkou nechodil, hele, takže jako to a není nic nového. Chodil, že jo? Oni spolu chodili, co mi říkala Anča Zera. Tak chodili spolu, hele? Jo, tak jako vlastně jo, oni jako takhle a spolu chodili, dlouho, no. A co mi teda říkala, jako že se dívala, že, že podvedla. No, no to právě, no, to jsem ti říkal právě, jak jsme se tam potkali venku, hele, takže to, no, že... Se tam podvedl, jako, no. Že to bylo zdala mi neřekla, tak asi o tom ještě nevíte, jo. No tak hlavně i toho jinak říkám, protože asi bude celkem naštvaná, hele. Tak počkej, no, tak pojď tu za mnou, hele, pojď tu za mnou. Já tady, hele, tu není ani žádný prodavač. No tak víš co, já to tady normálně přeskočím, hele. Takže co budeš, chceš nějaký ten hamburger, jo, tedy? Jo, jo, jo. Okej, okay, vezmu tu ještě dvě koly, hele, ještě jeden hamburger pro sebe. Víš co, nějakou pizzu, jak kdyby na zajezení. Jelikož tu není žádný prodavač, tak já jim tady dám prostě 32 diamantů do bedny a ať si to prostě užijou, hele. Tak tady, tu dávám hamburger, tu máš ještě pizzu, protože jak vím, tak holky jsou většinou takhle celkem nenajezené a tak si hlavně to užij. No tak, jako, jo, no, trošku. Jako, vím, no tak prostě, hele, my si to... Teďkom úplně v pohodě sníme a my se vám za chvilku ozveme. Ale tak, takhle to jídlo bylo prostě výborné, ale jak ti to chutnalo, hele, Ahry? Bylo to úplně úžasné, úplně miluju ty hamburgery s tou rybičkou, to je úplně, že to je úplně mi takhle z toho teče ta slina. No, jasné. Ale tak počkej, a co by tě ještě takhle napadlo, co bys mohli dělat ještě? Hele, mi Anča dala nějaké takové jako bloky s otazníčkem, tak jako, ještě mi řekla, že z toho padá nějaké item, tak bychom mohli zkusit jako je nějak otevřít, co si myslíš? Ale to je superový nápad. To je superový nápad, ale pojďme radši, kdyby před barák oddala, pravda. Protože tam ne vždycky můžou být prostě dobré věci a někdy tam můžou být i kdyby takové horší věci, jako jsou TNTčka a takhle, víš, takže takhle. Tak to bude sranda, ty, já ráda odbuchuji věci. No, tak tady ale tak... máš, hele. Já ho děkuju. Ježiš, pár všech jsi měla 32, to úplně pár není. Ale dívej, no, schválně, co padne, ty. No, dívej, teď to budou ty TNTčka, jak jsem ti řekl, prostě 100%. Jo, jo, já to kouluju, no, já to jasno. Ty no, tak je. Jako to jsem asi nemusel takhle přivolávat to s těmi TNTčkama. Jo, no, to jsou koně. Chci si jednoho ochočit, nebo co? No, já mám radši kočičky. A kocurky mám ještě radši. A, výborně, výborně. Tak jo, fakt, nějaká motika, ale to mi je tež k ničemu. Další blok lapisu, nějaká bedna, ale tu, jako v tom nic není, ale celkem ty... tak už nejsem, no. Jsem tu, neboj, jsem tady, Ezinka. No, jasné, hlavně potichu. Dívej se, jako, co jsem tu teď spawnul, ale to je celkem jako drsný, ježi, kam padáš, ale. Pojď. Já jsem se tam skákala pro jablíčka, že jo, já ráda jablíčka, ale teďka nic nevidím v té tmě vůbec, jo. Ači, tak, máš se o to, jo, dostala se to tam a v pohodě. Hlavně, neodbouchnit, jo. Hele, ale lamy. Lamy? Jsou nám k něčemu lamy vůbec takhle? Ona po tobě plive, co po ní pliveš? Co po ní pliveš, ty lamo blba? No, tak spadni dolů, a ona chlusla i po mně, tak to ne, tak to ne. Tak pojď sem. Kaj zmizla, tu seš, a ej, ona mě normálně chce zabít, ta lama, normálně s těma slinama. Počkej, ne. Jo, dobré, už jsem ji zabil, už je to v pohodě, tak hele. To byla celkem tam? Nějaká zlá lama, hele. Nejme na pokoj, nějaká ryba, tyjo. Já se ji nemůžu trefit. A tak prostě ji tam nějak nech
v klečku. Ježíš, já jsem spavnul velkého zombíka, já tam hodím, jo, takhle s dovolením, protože do té díry on se celkem... Au, ježíš, on má brokovnici, bože. Oči, co se teďkom stalo, ale vůbec jsem nepochopil. Prostě tu se spavnul skeleton, který měl brokovnici, ale a trochu obouchlo tamhle a hry. No, ale jo, tu máš nějakou studnu, ale může ti z ní padnout nějaké diamanty, nebo takhle. Jo, kytičku. Kytičku tam hodíš? Ne? To asi úplně. Tak počkej, tak. Jo. To tak to není úplně nějaká šťastná studna. Ale ty to chceš úplně zničit, nebo co? No, možná jenom. Já jsem říkala, že ráda odbouchávám věci přece. Ale dívej se, tu máš nějakou bednuhle s diamantama a to ti teď věnuju takhle, jako správný gentleman, hele. Tak pojď tu za mnou. Tady pojď za mnou, ale tu si vem ty diamanty z celé té bedny. Já sice jako na peníze nejsem, ale ty diamanty si ráda vezmu, viď? Ale máš tam i nějaké zlaté jablíčka, ale já si myslím, že bychom se mohli třeba jít zase potkat někam zítra, protože teďkom už bych jako šel pomaličku jít spát, protože už jsem celkem unavený po tom dnešku, jak jsme tu teďkom odbouchli polovinu těch věcí. No, takže lidi, já tady ukončím toto video. Já vám děkuji, že jste se dívali až do konce. Určitě zanechte like, odběr, zvoneček, protože nejste blbeček, však to znáte. Pojďte se dolů do popisku. No a my se tady s Ahry uvidíme zase někde jindy. Takže se zatím mějte a čau. Čau.